Pecka lidí, dneska je to další video z Minecraftu a zase na tom stejném serveru jak minule. Dneska to jsem zase s Vísem, pozdrav. Ahoj, tě. Jo, dobré. Takže zase vám něco ukážeme málo. Jsem zase pokročil, mám trošku víc věcí, jsem si vyrobil, pak tu mám třeba nanosabr a pak nanopickaxe a tak dále. Tady je jedna skvělá věcička, to vám hned ukážu, ale zase si menším trošku video, jeden distance na 2, tady chci, aby byly lagy. Tak. Mamo, pojď mi to spavnout, teda víc, pojď mi to spavnout. Hore? No, hore, no. U té slepičky, nebo kaj, hej. Tuna. No, okejte. Boom! A někam daleko. Už zomrela. Podarilo se ti to. Jipí. Takže zase napíšeme. Zase, no, můj. Sorry, brat. Ale, umřu. To vám zamrzne. Jdem si tam dát sklídat. Vole, a domů nikdo nepozdraví. Jdem si zakurit. La. Tak to jsou lidi pokazali. Ale tak si máš viacej videí jako Vlatex. Lidi, to jsou píp. Dobré. Co to vypadalo divně. Tak. Ukázal. Ještě. No. Nevím, no, tady jsme trošku divní. Máme TNT. Nechcem. To by vám ukázal, no. Moju knížku. Bude to malé video. Moju pásku, co jsem si připravil na těba. A ukážu jeho pascu, aby byl šťastný. Ano. Já si jenom uklidím věci, ty cenné. Zase mám bordel u sebe, to není možné. Já si na těba takhle připravím. Tak, to se hodí, tak. To fakt uklidním. Ale nemám bodky do robotky, kurně. Co se stalo? Ups. Jdem za těbou. Trošku jsem ti rozbil pascu. Jo, ti to ty! Počkej se, já tam přijdem. Ne. O, meso. Pojď sem rychle, laky ti spadně dole. Sorry, ale to meso už neexistuje. Vidíte, vypadlo i ze mě maso tam. Ty vole. To máš hovědzí, jak chceš. Nie, choď nahoru, nie. Já vidím, jak mi tam skočí normálně. Moje hlavička má malá. U mě nemůžeš se... Co se stalo? Co jsi urobil? Zase jsi se dostal von, že ano? Tak počkej. Proč mě je on? Čo? Co se stalo? Jaskyňa. Kde? To jaskynka tam dole, hej. Volary, to pryč tu páscu, já se chci dostat tam dole. Kde jsi? Chovaný. Tak já ti to tu odpalím a najdem tě. Jak ti refakčí past, co? Kde jsi? U pasti. Jsi mi roztrhl ty stringy. Já ne.
No. Kurva, kde to bol? Pardon, zase slova, ale... No, takže vidíte, nuda, pád. Ta príšera ťa zabila. Ty jsi příšera. Ja ti dám, že ja som príšera, ja som krásny. Ty tak? Ty ani do 300 let. Zasnem ohej a chrapej. Počkaj, volá mi Vladex, nejdem odpovedať. A čo ideme ukázať? Ideme postaviť si tank, že áno. Nie. Ale bro! Jo, voláme, natáčame. Takže ja si idem postaviť tank. Bude trvať rok postaviť ho, ale nevadí. Že áno. Poď ho ukázať, ako idem ho postaviť. Nie. Tak. Tak, pojdeme. Sakra, někdo mi píše na Skype. Pardon, trošku zveřej. Já. Zveřejni Skype, ty jsi vlasti zrada. Nic tomu. Haha, odpojil jsem mu. Takže on nenatáčel, lebo se odpojil mu, haha. Kdo se odpojil? Vidíte, jak je lhář? On Kdo? odpojil. Já? Nie, Vladex? hej. Hm. Takže on nenatáčel. Je to fake. Mám říct, že včera nenatáčel? Tak. Poď sa pozrieť na môj tank, zatiaľ ako ho staviam. Krásny je už. No ty vole, přenádherní. Natáčíme lidi 7:22 minut. Poďme ukázať moju XP farmu, ako som spravil Jo, krásne. no, takže půjdeme na XP farma. Vidíte tady, já nemám zrovna meč. Tak já si jdem pro meč. Znamená A kebyže tak, ja už som ti ten tank postavil. Ty vole, fakt, že postavil. Tak, ukáž. Kaje, kaje. Musíš si stopať, ja som ho postavil veľmi ďaleko. Za 2 minutky ani nebudem končit. A to je peto. Peta. Fuj, co to je? Môj mini tančík. Hej, on ti to zničil. On zničil nějaké zaláre, nebo co? Čo, počkaj? Čo je tu? Tak. Ble. Ne. Pojď ven. Idem. Ako to sa ma to buglo dole? Ježiš, zase. Kurňa, pozdě. Takže, a tu máme okna. Si myslel, že sú popraskané. Tam někdo je. Já si nám jenom join. Áno, mami. Víš, to je lepší. Tak. Dáme si třeba Hunter je lovec. Target nějaký Tynověz, to je můj sluch, Tynověz je můj sluch. Ja ti dám na taký sluha. Som si postavený ako ty. Říkal, že mi, jako jestli bude můj sluch, že je můj sluch od teďka. Mě paráda, měl si všechno. Hej! Padlo to. A